Ondro, co říkáš tomu, že tě vyhlásili nejlepším hráčem turnaje? Já jsem to vůbec nečekal. A jak ti pomáhali spoluhráči, jak se vám tady hrálo? Asi dobře, škoda, že jsme nebyli v té zlaté skupině. Jsem rád, že jsme nakonec dopadli devátý. Jaký zápas se ti tady nejvíc povedl? To nevím. Možná proti Akademii Praze, tam ti oranžoví. Na jaké hráváš pozici v týmu? Střední záložník. A jaké máš fotbalové vzory u nás a v zahraničí? U nás asi Adama Hloška ze Sparty, v zahraničí Neymara. A kam by si to chtěl dotáhnout jako dospělý fotbalista? Do Sparty nebo do PSG.